Tak já vás tady, přátelé, zase vítám. Něco z garáže. Tak, nedávno jsem si pořídil takovouhle malou stíhačku na ježdění po městě do práce, pro zábavu prostě. No a samozřejmě byly tam spousta takových drobností, které člověk musel jako řešit. Tak první věc jsem si koupil nové kola. A i s pneumatikama se mi strašně líbí. Další taková drobnostka tady u palivové nádrže nebyla ta tyčinka. Tak to jsem si objednal z AliExpressu za necelou stovečku, nebo 50 korun to stálo. No, takže zase víčko drží, nespadne. Tak a další problém, tam byl taková drobnost, nešla otevírat kapota. Samozřejmě, jak to člověk kupuje, tak to nic není, to se jenom sešteluje, tady takový ten blbec, že tam není co štelovat. Tak další věc, když jsem to teda kontroloval, tady už je teďkom nový zámek, jo, už jsem tam dal nový zámeček. Tam zkusím posvítit, jestli půjde vidět, takže nový, celý ten mechanismus jsem vyměnil. A ono, hleďte, funguje to, to je ten starý, už unavený, a samozřejmě klíčka. Jo, klíčka na otevírání, tak ta je úplně vymletá. Tak tu jsem si taky musel sehnat a objednat. No a tenhle debilní plast koupíte za 500 a jste rádi. Jo? Takže ve vnitřku jsem to vyměnil, klíčku. Dali jsme tam novou pěkně. Tak ta je nová, už je funkční. Vyměnili jsme pěkně, jak se říká, ten mechanismus. Jinak k mechanismu se dá celkem dobře dostat. Já tu mám vyndané obě dvě ledvinky. Nemusíte. Stačí vyndat vlastně tuhle pravou, nebo od řidiče levou. To je podle toho, jak to vezmeme. Já to beru teď z pohledu mého, že to je pravá. Šroubovákem tam zajedete, otevřete si to. A potom už jsem jenom tady vlastně vyšroubuval dva šroubky. Vyhodil jsem tam lanko, tam je lanko. A normálně jsem to vyndal. Tady ještě takový plastový paznecht s bužírkou. Tak ten se z toho jenom tak vysunul. Tak ten jsem taky vyndal. Vyměnil jsem to, nasadil, přišrouboval a funguje to. Jinak, bužírka vlastně vede tady, kolem boku, a tady je takový zvláštní mechanismus, jeho prodloužení. Ten byl v pořádku, promazal jsem to. A světe div se, kufr už jde otvírat. Takže je to perfektní. Řekneme jenom drobné opravy. Ale jenom tady na tomhle klíčka necelých 500 a tenhle mechanismus se mi podařilo sehnat za 800. Bohužel na vrakáčích jsem ho nenašel, protože většinou auta byly bouchnuté napředek a nikdo to nesundával. Takže koupil jsem úplně nový. Takže když budete kupovat a budou vám zase tvrdit, to nic není, to stačí jenom nadstavit, nebývá to většinou tak. Já to tušil, ale šel jsem do toho. Dobrá, tak to je zatím pro dnešek. Asi tak všecko zase z garáže. Tamhle stojí škrovečka a už se na ní budu teď mít čas se na to vrhnout. Potřeboval jsem vlastně sundat ty zalomené šrouby na svodech. To jsem byl u kamaráda, ten mi je autogenem pomohl sundat.
A samozřejmě ty dva zalomené ty šly a třetí, co byl v pořádku, tak mi říkal, hele, rovnou ho vyměň, protože jak tu budeš dotahovat, on se ti rupne, známe to. Tak jsem říkal, tak jdeme do toho. No tak samozřejmě, jak se to snažil vytáhnout, tak praskl. No a jelikož to je vlastně do plného materiálu, tak jsme to snažili se oddělat, musel se odvrtat a udělal se tam o něco větší závit, takže teď je tam velká desítka. Ale je to teď hotové, pěkně to celé nahřál, aby se to celé sjednotilo. No a my už se vlastně příště, už bych se chtěl pustit tady do Krasavice, do 105, ať už taky něco se tam děje. Ať už se něco děje, ať už se tam na to trošku podíváme a už začíná být hezky, už by to chtělo vyrazit. Takže já se pro dnešek s váma loučím, já jsem si dneska udělal, co jsem potřeboval. Dneska jenom taková drobnostka na tom BMWku, ale samozřejmě to bych nemohla být práce, aby se něco nestalo. A mám tady takové malé ukazovátko světelné, takové světelné ukazovátko, jsem si tady přisvícoval. No a samozřejmě mi spadlo tamhle do tohohle otvoru. Rukou se tam nedostanete. Tak jsem to musel trochu dekl oddělat. A ze spodku jsem se tam potom na to dostal. No ale bylo to opravdu, byl to porod. Takže když práce jde dobře, tak se vždycky něco tam vyskytne a něco se pokazí. Jinak autíčko samozřejmě nemělo žádnou výbavu. Samozřejmě ta sada na lepení s kompresorem ta tam nebyla, takže jsem si koupil dojezdové kolo. K dojezdovému kolu jsem dostal krásný obal a ještě tady takovou sadu. Tak, k té rezervě jsem dostal takový krásný zvedák s šestihranem, k němu račna, že člověk nemá takovou tu klíčku. No a samozřejmě moje oblíbená montpáka, já už ji mám, skoro v každém autě jsem ji měl, tady přišla automaticky a na to, jak vypadá, tak ona se dá v podstatě prodloužit. A je tam nějaká větší páka přece jenom a myslel jsem si, že to nevydrží, ale už mám asi na třetím nebo na čtvrtém autě, do každého jsem si to kupoval, hele, a vydržela. Jo, myslel jsem si, že ne, ale vydržela. No, tak to jsou takové radosti a strasti tady s autíčkem. No a další strast, co mě tak potkala, tak jsem vyměňoval olej, no a zjistil jsem, že tam frajeři strhli závit. Měli to pěkně obalané koudelí, zadělané, narafičené. Koupil jsem si sadu na opravu závitu a pěkně jsem si tam odvrtal. Je to takové, protože jsem si úplně jistý. A jeden rozměr šroubů, co jsem to, tak to bylo myslím za 400. A tady tato celá sada na 4 různé otvory, nebo na 4 průměry šroubů, mě přišla na necelých 800. Jo, samozřejmě dalo by se jenom vlastně tady koupit větší šroubek, tady závitník. Ale tak je to taková krásná sada, tak už tady vidíte, schází první šroubek. Takže až zase budu něco potřebovat, mám to tady připravené,
A samozřejmě zákon schválnosti, když už to máte, už to nikdy potřebovat nebudete. Takže já se s váma teda loučím pro dnešek. Mám tu teď nehorázný, ale nehorázný bordel. Mám tady další sady pneumatik. To jsou myslím z BMWčka. Tam to je něco z Kia. A tam ještě jsou z Volkswagenu, ale ty jsou jenom pneumatiky. Na to budu kupovat, jak se říká, jenom rávky, ale na zimu asi koupím obyčejné plechové, nebudu to řešit. Takže uvidíme. Dobrá, takže dneska to byl jenom takový náhled, co se děje zase v garáži, co se děje a spíš neděje. Ať víte, co vás může čekat. Takže určitě chci teďkom začít už makat na té Škodovce, protože už je venku je pěkně. No, vidíte, ptáci zpívají, sluníčko svítí, tak už by to chtělo vyjet. Tak, je tu krásně. Tak jo, mějte se.